Halo, halo, áno. No, slyším vás. Áno. Zníte, dute, ale slyším. Nebojte se, sem tady u vás. No, přímo nad váma stojím, áno. No, vy mi nevěříte. Wow, wow, Česká televize. Ťukám. To jsem já. No, no, no. Jistě, já o tom problému vím, ano. Mimochodem máte hezký věnec. Hodina tady byla, ano, všichni tady byli. Teď budeš vy. No, jistě, všechno se vyřeší, jenom prosím vás. Vy jste pozůstali od pana Vaňka. Moment. Pozůstali od pana Vaňka. Jestli nemáte řečníka, není problém. Jestli byste potřebovali řečníka. Ne, ne, to je omyl, já jsem umí loubal. Česká televize. A ježišmarja. Ale vidíte, pojďte se, na slovíčko. Pojďte se. Jak je možné, že jste pohřbili živého člověka? Stává se to velice zřídka, velice výjimečně. Samozřejmě při pohřbě žijem to je naprosto vyloučeno, ale někdy se to v tomto případě stane. Naposled před 15 let to byl, myslím, pan Dusil, ale to už je velice dávno. Dobře, dobře, pane ředitel, já ho tady mám na mobilu. Pochopí to ten neboštík. Něco s tím se musíte povést. Je to velká. Teď chce ven. Teď jsem s ním mluvil. Je tam zoufalé, má tam stísnění postol. To má celkem má A4, teď je celkem slušný. No. Já vím, že to je veliká nepříjemnost, ale s ním je spojena celá řada administrativních a právních hledisek. No dobře, ale co lidi z okolí si stěžujou, že ten člověk buší, dělá vandál. Halo? No má štěstí, to neslyší. Jo. Já vandál, tak si něco udějte. Vysvětlete mu to. Vysvětlete. Umí oba. Mám tady pana ředitele. Předávám. Já bych to nerad. Je to vaše. Vysvětlete mu to. Jak malá naklička. Halo, tady země, to je, mluvím správně, no ano, do země, tak ano, tady je ředitel Hřbitova, prosím vás, takhle, pro nás je to veliká nepříjemnost, nás to velice mrzí, ale bohužel se s ním těžko teďka už v tomto případě dá něco dělat. Podívejte se, dělat, ano, takhle, byla by to celá řada nových nepříjemností. My bychom museli zařizovat kameníky, zahradníky. Chce to povolení od hygienika. To je naprosto vyloučené v tomto případě. Pak to znovu otvírat, pak to znovu zavírat. Nakonec dětická práva jsou vyjasněna, všechno je v pořádku. Příbuzenstvo je velice spokojeno, prosím vás. Spokojeno. No nedivte se, opravdu všechno v pořádku. Nakonec někteří upřímně řečeno, to vám říkám teraz očí do hrobu, jsou rádi, že to takhle dopadlo. Ne, vážně, už to necháme, jak to je, prosím vás. Nakonec, kdyby jsi se nechal rozprášit, tak se to nestane. A bylo... A jak koukám, jste ve věku, kolik to je? No, vám je 86 let, no to je krásný věk. Ale kdo by, co by vás teďka ještě čekalo, no. Nechme to, jak to je, mějte se tam pěkně a naschledanou. Co povídám teda s Bohem? No. On podá mele něco, já to vypíná. No, halo, pane... Po Českou televizi umíl Loubau.